Ostrava je město, které je muzikálu zaslíbené, protože připomeňme si ceny Thálie za rok 2014. Dvě Thálie pro muzikál putovaly do moravskoslezské metropole. No a vypadá to, že muzikály budou nakloněné i v dalším období naší metropoly, protože se chystá premiéra legendárního muzikálu Jesus Christ Superstar. Já jsem moc rád, že ve studiu televize Fabex jsou se mnou dvě půvabné Máří Magdalény. Martina Šnitová. Dobrý den. A Vendula Příhodová. Dobrý den. Dámy, jak se těšíte? Já se těším moc, protože je to nádherný muzikál a poznala jsem tam spoustu zase nových tváří a budu na to určitě ráda vzpomínat, takže se těšíme moc. Kolegyně? Já si myslím, že můžu mluvit i za Haničku, že se taky těší, to je naše třetí, Máří Magdalena. A pro mě je tady všechno nové, protože jsem v Ostravě poprvé a je to krásný. Je to tady strašně fajn a taky se moc těším. A Tomáš Savka taky si oblíbil Ostravu. Co vy jako žena, která tady není doma v našem kraji, říká na moravskoslezskou metropoli? Já jsem vždycky čekala na to, jaký ten rázovitý kraj tady je, jaký je to, když se to člověk ošahá. A je super, že tady mám tu možnost bydlet a Mně se v Ostravě fakt moc líbí. Moc. Tak to rádi slyšíme. Martino, jaké budou ty premiéry a kdy uvidíme vás dvě v těch prvních představeních? No tak já doufám, že jako budou výborné všechny premiéry. To já nedokážu říct, my se všichni samozřejmě modlíme a děláme pro to maximum a teď vlastně ty přípravy finišují, takže opravdu pracujeme všichni na 200%. A já doufám teda, že se tohle vydaří a to, jak vlastně budeme hrát, ještě vůbec netušíme. Kdy přesně budou premiéry? Bude 17. března, 19. března a potom 24. března. Jesus Christ Superstar v Praze měl více jak 1000 repríz. Kolik chystáte v Ostravě repríz Ježíše? Já doufám, že jich bude co nejvíc, ale většinou je to kolem těch 20 za sezónu. A není to málo, protože když se podíváme na další úspěšný muzikál v Ostravě, Evita, lístky se nedaly sehnat, zájem diváků byl velký. Nenavýšíte počty představení? To není úplně otázka asi takhle pro nás. My samozřejmě čím víc hrajeme, tím je to pro nás lepší, protože přece jenom ty reprízy dodávají tomu představení zase jiný rozměr. A doufujeme teda, že když bude muzikál úspěšný, takže teda, a pokud budeme mít místo, kde budeme moct hrát, protože opravdu hrajeme těch titulů hodně a nejsme taky v divadle sami, protože se tam střídáme i s jinými soubory, takže doufejme, že jo, že se něco přidá. Takže kdyby to bylo na vás, hrajete Ježíše třeba obdem? No jasně. Co ty vaše role, Máří Magdaléna? Jak se vám zpívá? Krásně, no, tak je to překrásná role. Co vám mám povídat? A mám dvě úžasné alternace a je to strašně příjemná spolupráce. Co vaše? No, já bych jenom doplnila Martinku, že je to fakt krásný mít dvě super alternace. A ještě, my jsme každá tak úplně jiná, že je to fakt velice obohacující, jak tak od sebe různě čerpáme a jsem hrozně ráda třeba já, že mě holky takhle přijali a že tím pádem i ta Mařenka, jak tomu tak říkám ty roli, tak ta Mařenka má pro mě i velký jako osobní podtext, protože ta role samotná by mě nenaplňovala tolik, kdybych to zázemí tady takové neměla. Pojďme se podívat i na vaše kolegy, protože hodně zajímavých osobností se v tom představení objeví, například na ťuknu slovenského slavíka Petr Cmorík. Mm-hmm. Jak se vám zpívá s Petrem? No to je zážitek. Když mám v 9 ráno Petr zpívá ty C3, nebo co to tam má, tak já to nechápu. Já nechápu, že vstane a už to tak je. Že já třeba většinou se mi tak ty moje hlasivky tak nějak domyknou až kolem 5 odpoledne, takže já ho naprosto obdivuju a je to hlavně navíc super chlap, fakt je hrozně fajn, takže se s ním krásně zkouší. Souhlasím s Vendou. A jaká je spolupráce s dalšími muži v muzikálu Jesus Christ Superstar? Tak spolupráce s muži je vždycky příjemná. Takže alternant Petra Cmoríka je Lukáš Vlček.
A ještě nemůžu taky nezmínit naše Jidáše, Mendulko. Ano, Lukáše Adama a Romana Tomeše. A my tam máme super chlapy úplně všechny, všechny, že? No. Máme na to štěstí, že? Mhm. Mm-hmm. Budeme moc držet palce, moc děkujeme, že jste přišli k nám do televize Fabex. No a připomínáme našim divákům, že Jesus Christ Superstar už za chvíli ovládne divadlo Jiřího Mirona v Ostravě. Máme se na co těšit.